Ne? Jo, po trojce. Musím na zpátek, zase na dvojku přeskočit. Dva. Aha, odstane. A u těch resupply vyskočte. Nebo no, nemusíte. Já ho stejně potřebuju. Dojďte až na konec těch, dojďte až na konec. No, kde je dvojka, to není, nemá číslo ani. Ty vole, říkaj mi, že já se jdu po trojce. Po dvojce teda. Po dvojce, no, ale možná jedu na trojce. Jedeš po dvojce, dobrý. Jo, dobrý. Je, yeah, resupply, je, yeah, je, yeah, pojď mi, já nemám být život. Getting more ammo. Much better. Minuta, jdeme. Papíle. Kde jsme, kde jsem, co jsem, kde jsem, jo, 50, 60, dobrý, hej. Akorát Romana asi bylo teď, co to natáhlo lano. Lano, lano. Drop pod departing in T-minus 1 minute. Mě potravou ty šmejdi ještě, že jsem ty vole, mě schodili z lana a jsem úplně dole. Ty vole, do píči, jde to do hlouzlu, ty vole. Mám problémy. Ty krávo, cíleně to tam, palte to tam. Já to nestihnu, kde je ta raketa? Když jdeš na ní, teďkon. Ty vole, mám se spal pedou. Já mám malý život, já to nedám, já to nedám. Umřeš. Nechci. Tady máme 28 vteřin, ty už se tady zase, kudy to mám proběhnout tady. Ty vole, no tak to je úplně píči. Dobrý, jsme tady, jdeme. Ah, ty vole, 7 vteřin. Dělej! Tyhle, dělej, jak to je. Prokopy. Ty píčo, hele. Dane, připomíná ti to něco? Mě to silně něco připomíná. Jo, to je resupply. To. Ty krávo. Tak počkej, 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 počkej. Píčo, vteřina do konce, hej. Natočím to. Dám posledních, co dám. 5 minut. No 15. Poslední vteřina, vole.